Žeby, zuby, žeby. Zuby, zuby, žeby. Žeby. Žábry, žábry. Prosím, neskákej mi na záda. Kde tě mám? Kde tě mám? A, to je ono. To je ono. Teďka potřebuji vědět, jestli se uslyším. On mluví. To je ale sympaťák. Takže vítejte dámy a pánové. Stream nám běží a vypadá to, že i funguje. Já vám tady představuji své úplně nové, vytuněné, super, čuper, T9 letadlo. Ne, dělám si srandu. Je to T4, je to Spitfire. A je trošku namalovaný, vybarvený, nalakovaný a vyzdobený všema hvězdičkama a okurčičkama a vším možným. Tak, já si jenom tady jednou kliknu. Tak mi jenom vydržte, já u toho budu dělat taky víc věcí. A tady mi koťata kradou kabely, tak možná u toho slyšíte i můj křik a řev a zoufalství. Ahoj kusíku, ahoj bláste, ahoj oba. Už jenom oxík a budeme tu mít všechny. Už tu máme i Karixa. Tak, perfektní. Takže dneska stream, já jsem ho chtěl dělat původně někdy kolem 4., 5., ale pak si říkám, hele, já jsem z hůru už od 5, že bych ho udělal dřív. No tak ho dělám dřív. Takže pak budete mít čas dělat si domácí úkoly a jiné věci. A protože včera tu nebyla tak velká účast, nebyli tu úplně všichni. No jo, tak stane se. A protože tu včera nebyli všichni, tak se podíváme znova na auta. Já ukážu jednu, dvě hry, ještě tu hru trošku zhodnotím, něco k ní řeknu víc. Já ji hraju jenom na streamech, když to řeknu kolem a kolem. Je to hra velmi podobná hře... Krucina, já to vždycky zapomenu. Flatout ne, ale je to takový to... Je to onlineovka, je to free to play. Kdo mi napoví? Já mám furt v hlavě teďka Flatout a Flatout to není. Teďka mám v hlavě Roblox, Roblox to taky není. No nevím, uvidíte sami, hotovo, nebudu říkat nad tím důmat hodinu. Tak, tak dej mi dárky, děkuji. OK, děkuji, ježko, joče, to mě obdarovává úplně. Nechci, tak, tady si otevřeme nějaký lootbox. Jinak tyhle ty blesky není virtuální měna. Crossout, kusík nejlepší, děkuji, crossouti. Teď jsem vám tu hodně luskal, takže se omlouvám, ale ano, crossout. Crossout, crossout, crossout. Já a názvy. Super, dostali jsme sniper, ten nechci, minigun, ten nechci a laser gun, ten chci. Tohle je vlastně, není to virtuální měna, ale je to něco, co... Jo, to je ta nejdražší bedna. Ta nejvzácnější, kterou jsem v životě neměl. Legendární kontejner, tak to si budu otáčet po jednom. To není moc na to, že to je legendární. 15, toutíčka. A hezkýho. Devastator, 10. Lightning, jasný. A já potřebuji víc bodíků, ne 5. Dej mi víc. Ne, víc. Víc kousku, víc Adidas. No. Ale jako jo, dobrý, ale musel by mi to padat časkej. Jinak tuhle tu měnu, to není nějaká virtuální měna. Ale ono to není úplně crossout, ale ten koncept je podobný crossoutu. Samozřejmě auto tady úplně nestavíš, to auto je tady postavený, je kompletní. Ale jo, vlastně to dám všechno, nebudem to odklikávat pomalu. Super je, že tohle není úplně pay to win. Nebo samozřejmě můžete si koupit, ale víceméně to, co si můžete koupit, je to samé, čemu se dostanete časem. A tyhle ty bedny dostáváte za to, že jste něco odehráli, což je prostě perfektní. Podíváme se do garáže, tady mám vlastní auta, když chcete změnit zbraň, dáte change. Já mám teďka, tady máme brokovnici, tady máme, co to je? Sniper, pak tady máme minigun a samozřejmě machine gun. Tak já se podrobu tady na ruce, tak a jdeme zpět. Já to nechám tak, jak to máme a podíváme se do hry. Hra je velmi jednoduchá, je přizpůsobená mobilu, takže takové to zaměřuju. A aha, jak si...
Není to takový to, že sami si míříte a tak. Auto vám míří samo. Auto vám míří samo, musíte jenom mít být čelem natočení ne k nepříteli. Tak, my uděláme tady smykando a jak vidíte, už nepřítele kosím. Jen mi přijde, že... O, on to umí, on ten trik umí. On ten trik umí. Tíkám na brokovnici, snaží se mě zabít brokovnicí a zabil, já jsem netrefil tu lékárničku, to je nemilé. Tak to hrabání, co slyšíte, to jsou kočky, právě teďka někdo splachuje. Já to nazývám splachuje, samozřejmě nesplachuje, no. Tak snaj postřílej, krucinál, nepleť se mi tam. Tak ještě jedna rána. Pěkně. Já tady budu udržovat hezkou vzdálenost. Ještě jedna rána. Ne, do tebe nechci jít. Nech mě. On má taky snajpu? Krucinál, on má taky snajpu. Jau. Tak tohle jsem neskutečně po. Oxinka. Já jsem tě zkomolil. To už je další, já jsem dneska zkomolil snad každýho, kromě Blasta. To je strašný se mnou. No nevadí. Ale aspoň už se poznáváte podle těch jmen. Jinak tahle hra je víceméně opravdu velmi svěžná, velmi rychlá. Už si to zahrabal. Dobrý, klid. Chlape. Bene. Ne, nereaguje. Je v rauši, musí hrabat. Jinak, kdybyste... Ano, já vím, Bláste, ale tady jde o to, že pokud máš sniper, tak musíš být špičkou zaměřený na nepřítele. Špičkou, jakoby předkem auta. A sniper se neumí otočit, že by střílil dozadu, takže ty musíš být k němu. Neblázním, ale jo, Ben blázní, ano. Takže ty musíš být předkem namířený na nepřítele, zároveň musíš udržovat vzdálenost ideálně tak 100-110 metrů, protože na začátku, v počátcích, soupeři nemají takový dostřel. A to je všechno, co jsem chtěl k tomu zmínit. Takže ono úplně pohybovat se nejde. Ty potřebuješ jakoby udržovat tu bezpečnou vzdálenost a ne vždycky ti to vyjde. Jinak tady můžete klidně hrát stylem kamikaze, že do někoho nabouráte. Uj. Tak, máme štít. Přestaň se healovat. Tak, já nic nevidím. Kam mi zmizel? Uj. Hoho, vedle. Proč to nestřílí? Jo, a tahle hra je v úplných začátcích, takže má hodně bugů a něco z toho je, že se velmi snadno můžete o něco zaseknout, převrátit a podobně a nejde s tím hnout, i když v podstatě jste na všech čtyřech. Vy jste teďka já na té hraně, nemohl jsem se vůbec, ale vůbec hýbat. Kam jsi zmizli? Kam jedeš? Nikam nejedeš, řekl jsem, nikam nejedeš. A on spad, kam spad? Krucinál si sebral štít. Boost damage. Jasný, chceme boost damage. Jo, přeletěl. Létající damage, OK. Tak, perfektní, dali jsme další kill. Jako tým vedeme a já se potřebuji trošku oléčit, takže pojedeme tamhle k těm healům. Teďka nebudeme hledat soupeře. Uí. Smykando. A on tu nikdo nebyl, já jsem to, že jo. Tak jdeme tamhle potom. Jsem tvoje noční zhouba. No tak střílej, jdi si vedle něj, no. Tak šikovnej. Tak tady pojedem pomalinku, proč se snažit. A krucinál. Tak lehni, a perfektní. Sundal jsem dalšího. Tady velmi nepříjemná je brokovnice a ta má opravdu střel nějakých 20-30 metrů a tam váš úkol je opravdu neskutečně se hýbat.
Hele, úplně v klidu, bláste. Já jsem rád, že tu jsi a to je perfektní pro nás všechny. Že nás takhle hezky podporuješ, nebo mě. Vlastně všechny podporuješ komunitu svým přístupem. Jinak, pokud byste chtěli tuhle hru a chtěli byste třeba na začátku jí hrát fakt hodně, tak doporučuji si dát, že si chcete platit členství VIP, tím dostanete na 3 dny VIP a po jednom dni to členství zrušte v Google Play, u iPhoneu nevím, kde to je, v Google Play a tam máte pravidelné platby a tam tu platbu zrušte. Když ji zrušíte, tak pořád vám budou platit 3 dny VIP účtu zdarma, což je takový trik, jak můžete tohle obejít. Nejde to opakovat, ale aspoň něco. Krucina, to je docela síla, jak kakal. Možná budu muset jít uklidit. Tak, jinak ukážu vám teďka, krom toho, že jsme se podívali na boj, což já jsem tohle nechtěl hrát dlouhodobě, jakoby teďka na streamu, tak se podíváme, co je tu za vozidla. Tak tyhle ty 3 jste vlastně viděli, tímhle tím začínáte, tohle je v rámci tutoriálu taky dostanete, pak tu máme tohle, to taky se tím velmi rychle dostanete. Pak tu máme auto, které se jmenuje, já dám pryč tohle, McFly. Jestli vám něco říká McFly a tohle auto, které vypadá jako Dolores, říká vám to něco? Pořád nic? Pořád nikdo? Nikomu? Dolores a McFly. McFly byl hlavní postava filmu, kde se objevilo auto jménem Dolores a ano. Nebo DeLorean? Aha, tak ok, tak jsem možná splet trošku jméno, já žiju českým překladem toho filmu. A ano, je to zpátky do budoucnosti. Takže to je super, že v téhle hře se objevují i známější vozidla. Tohle bych řekl, že je možná zrychle a zběsile. Tohle asi nepoznáte, nevím, jestli jste na to dost staří, protože vás asi ten seriál minul, ale když nebudem počítat tenhle ten nalepený výfuk a tyhle ty divný výduchy po stranách, tak tohleto auto je auto z seriálu a dokonce z pokusu o remake, jakoby znova oživení té série a jednalo se o seriál 18. Takže to bylo právě jejich jakoby dodávka, ve které jezdili. Pak tu máme nějaký nákladák, který se jmenuje Noise. Jak se jmenuje tohle? Acolyte, jasný. GeForce. Hele, nevím, možná je to nějaká reference na GeForce počítačovou hru, netuším. Pak tu máme River. Taky netuším, odkud je Destroyer. Tohle auto mi velmi připomíná auto, které bylo ve filmu Death Race. Což vycházelo z Demolition Derby, myslím, že, nebo z něčeho takového. Jasný, děkuju, Blaste, ok. Já jsem zvyklý totiž, že v českém překladu, který je hodně starý, tak tam tomu říkali Dolores, nebo DeLorean, nebo tak nějak. DeLorean by dávalo pozor, teda pozor, by dávalo smysl. A říkali, jo, je možný, že ho tam zkomlili, jinak McFly byl právě ta ústřední mladá postava, který tam hraje toho kluka. Pak tu máme nějaký sněžný pluh, krásnou obrněnou dodávku, za kterou byste ani Agent of S.H.I.E.L.D. nestyděli. Takový jeho broučka, který se jmenuje Phantom, Daredevil, taky docela pěkný autíčko, Knighta. Taky vám to připomíná Rolls Royce? A nebo tu? Limousine One? A i když ten je trošku delší. A poslední auto je Ursa. To je vlastně to nejvzácnější, nejsilnější auto. No, nevím, jestli je nejsilnější, ale je, co se týká hodnoty, nejvzácnější. Takže to je vlastně takhle k této hře. A ještě se podíváme na zbraně. Ať máte přehled. Takže 4 základní jsme se podívali, pak tu máme samozřejmě nějaký impulse gun. V tomto souboji to někdo měl, viděli jste to, jak vystřelil takový dlouhý proužek. Já jsem na to měl upozornit, pak jsme ho rozstříleli, protože jsme se dostali za něj. Pak tu máme laser gun, to je asi nějaký paprsek.
Rocket Launcher nemusím vysvětlovat, rakety, tady máme blesky, takže Thor, plazma, takže kuličky, výboje energie, Destruction Ray, což bude zase nějaký silný velký paprsek, Flame Whip, to budou nějaký ohnivý čáry, plamenomet a v poslední řadě Railgun, zbraň, která rozseká úplně všechno. A kusíku, ty se opičíš, že hraješ úplně stejně jako já. Dobře ty. Takže tím jsme se podívali na tuhle hru. Mně se ta hra poměrně líbí, přijde mi zajímavá, ale samozřejmě má strašně much, strašně nedodělávek. A je fajn, že zatím na tom nechtějí tak rejžovat, že by to bylo jinak nehratelné. Tak, můžeme se podívat na letadla, možná jsem chtěl ještě něco ukázat. Jo, já vám ukážu ještě jednu věc. A to šejk se na mobilu. Já jsem včera s ním strašně zápolil, protože jsem vám ho chtěl ukázat na šířku. Problém je u šejk se, že on, pokud ho chcete hrát na šířku, tak musíte dát ozubené kolečko a tady nastavit na šířku. Což mě už se povedlo a máte to jako režim na šířku. Druhé od spoda na levo. Takže kdybyste to chtěli hrát na mobilu, a, nebo kdybyste to vůbec chtěli hrát a dokonce i na mobilu, tak můžete sem. Já vám ukážu jednu z krásných věcí této hry. Fakt? Hustý. A to ti za to lidi platěj? Nebo jak to tam funguje, bláste, povídej. Jinak, tahle ta hra, krom toho, že tady posíláte postavu na mise, který trvají dvě minuty, zrovna tady všechno krátce. Doporučuju se zaměřovat buď to na peníze, abyste měli co nejvíc peněz, anebo pak expy. Samozřejmě expama znamená, že budete mít méně peněz a postava bude slabší, ale zase budou větší odměny pak při dalších levelech, nebo levelech úkolech, takže ono to má takový dvoj smysl. Fakt jo, tak to je hustý, bláste, tak to je hustý. Takže to je tohle. Pak je tu arena, tedy PvP. To jsou reální hráči, dokonce v reálných klanech, se kterými já si můžu zabojovat. Zrovna, to nechci. Tady blbý je na mobilu, že musíte na něm držet prst, abyste se podívali na tu statistiku. Vám to tam nepřekáží, ale mě ten prst tam překáží, takže mě se to trošku hůř porovnává. Samozřejmě teďka bojovat nebudem, to jenom teďka názorně ukazuju, jak to vypadá. Tady je třeba mák, asasín, lučišník. Pak tu máme samozřejmě zbrojírnu a čarobchod, tady můžete nakupovat, nevyplatí se nakupovat, vyplatí se prodávat. I když já, když se třeba podíváme do čarobchodu, tak všechny věci, které se teďka tady dají pořídit, jsou za houbičky. Proč zrovna já mám takovou smůlu? Počkej, já se podívám tady na to. Jo, jsem chtěl prodat. Proč já mám zrovna takovou smůlu? Počkej, já si ještě přečtu, co mi tady píše Blast. Ale jo, fakt levný na to, jak velký ty místnosti jsou, protože mi bylo jasný, že by si to moc lidí nekoupilo. Jasný. Jasný, zatím Kary. Tak, důvod, proč mám tady houbičky, já taky jsem nakupoval ty předměty a automaticky prodával, proto jsem neměl ani tolik peněz. A důvod, proč jsem nakupoval a znova prodával, je to, že se snažím získat to, co nemám vysvícené dole v kolečku, a to je deník, který vám dává ještě procentuální bonus na expy. Ten jsem bohužel nenašel, ale můžete mít štěstí, někdo ho najde hned, někdo má v úkolu, někdo ho najde v obchodě, někomu to trvá třeba 14 dnů, měsíc, 50 levelů, než na ně narazí. Je to náhodě. Pak tady samozřejmě zvířátka, podzemí, k tomu se pak vrátím, a pevnost. Pevnost je nový prvek hry, nebo nový prvek, ono je to tam už minimálně 2 roky. A tento prvek vám dává možnost, že si stavíte armádu a dobýváte jiné pevnosti a tam vlastně lootíš. Lootíte, kradete vybavení. Což je další super věc. Pak tu máme podzemí a klanové podzemí. S tím, že tady, jak to ukazuje, 13. patro, vstup, měl by to být snad výtah, pokud se nepletu. A ten vám dává možnost dalších desítek soubojů, plus tady já pak za chvíli kliknu tady na ten souboj, 1 z 10,
A dáma si souboj. Za co hraju? Kusíku, já hraju na obojím. Ty totiž můžeš to mít v počítači, zároveň můžeš mít tu aplikaci na mobilu a když jsi venku, tak můžeš hrát na mobilu, když jsi doma, můžeš hrát na počítači za stejnou postavu. Jenom pokud máš to puštěný na počítači a zapneš to na mobilu, tak se ti to na počítači vypne a obráceně. Takový docela zajímavý mechanismus tam udělali. Takže pak tu máme takhle dungeon, takže tam máme prvky strategie, máme tam prvky nějakých misí, což jsou časový, takže u toho nemusíte furt sedět, což je super. Má to prvky PvP, další super. A v poslední jsou tam dungeony. My teda se vydáme na dungeon, já budu doufat, protože vy zrovna v dungeonu máte obrovskou šanci na to, že vám vypadne takzvaný epic předmět, což je velmi silný předmět, který vám dá nějaký bonus. Podíváme se, jestli porazíme ducha a měli bychom. Jinak za co já hraju, kusíku, hraju za asasina. Já vždycky hrál, úplně vždycky jsem hrál za mága. A snad jen jednou jsem hrál snad za válečníka a řekl jsem si, že to chci trošku změnit. Bohužel jsme nedostali, nechceme uložit souboj. Bohužel jsme nedostali nic zajímavého, jenom trošku expu a trošku zlata, což nám nedalo to, co jsem doufal. Já se ještě tady zvednu dovednosti a zvednu si výdrž. A za zbylý obratnost, tak ne, tak už ani obratnost. Tak, pak tu máme cech, který můžu založit, ale pokud nemáte jistotu, že získáte snadno další lidi, anebo nemáte nějakého šikovného náboráře, který by na tom strávil třeba 3 hodiny a psal lidem, kteří nejsou v klanu, jestli se nechtějí přidat, tak to nemá ani cenu. Pak je tu samozřejmě Sýn slávy, kde máte cech, pevnost, mazlíčky a pocetí. Mazlíčci jsou zajímavý prvek, který já třeba ještě nemám prostudovaný a tento prvek, dávají vám nějaké bonusy víc, nevím. A třeba tady u toho hráče, když se podíváte úplně dolů, tady, tak to je právě to sběratelské album, o kterém jsem mluvil, proč jsem třeba ten obchod CD jakoby protočil až na houbičkový předměty. Tohle mu dává bonus ke zkušenostem 83%, takže on dostává skoro dvakrát tolik zkušeností a zároveň, když klikneme tady třeba na cech a klikneme na tento, tak tenhle zrovna je k ničemu, tenhle je taky k ničemu. Krucinál, nemůžu najít nějaký normální cech. Tady na ten cech, tak tím, že se v tomhle cechu, tak dostáváte 128% navíc zkušeností a 124% goldů. To znamená, že když byste dostali 10 z normální mise goldů, tak dostanete, krucinál, to budu muset počítat, 22,5 goldů, což je prostě nádhera. Takže dostanete 2,5 navíckrát. Takže to je úplně super. A, takže k tomu jsou zase cechy, abyste se takhle podporovali. Zároveň tady vidíte nájezd nápis. To znamená, že útočíte na klanové monstra, které jsou taky v dungeonech. A zároveň cechy mezi sebou útočí a brání se, což je další taková zajímavost, kdy vlastně spolu bojují cechy a získávají nějaký respekt a tak dále. Hele, kusíku, já jsem u toho taky nikdy nevydržel, ale, nebo takhle, já jsem to hrál jednu dobu strašně moc a bavilo mě to, protože jsem měl fakt dobrou alianci, fakt super lidi, byla tam sranda, všechno. Pak z nějakého důvodu, myslím, že i kvůli škole jsem to musel přestat hrát, nebo se nám rozpadla aliance, teď nevím, něco z toho. A jak jsem byl najednou na tu hru sám, tak už mě to tak nebavilo. Ono, většinou tyhle ty hry, jak MMOčka, tak tyhle ty onlineovky, oni dřív to byly totiž jenom hry, které fungovaly jenom v prohlížeči, takže prohlížečovky, tak lidi u nich většinou vydrží tak dlouho, dokud tam mají někoho, s kým se můžou bavit, co je tam naplňuje. Mě naplňuje většinou ta komunikace, ta kooperace a když tohle nemám, tak mě hra velmi rychle omrzí. Právě proto třeba hraju pořád letadla, normálně bych je asi už nehrál, ale právě díky tomu, že tam mám vás, skvělé diváky a parťáky, tak mě ta hra stále drží. Tak jsme si ukázali Shakese, tady vlastně už není co moc k tomu dodat, tady můžete jednou za den si roztočit a pak za hubičky. A dokonce jsem čet, ale nevím, co je na tom pravdy, že můžete jednou za den jít do hospody, nebo jednou za den, můžete několikrát jít do hospody a tady se jakoby objevuje televize a když zkouknete reklamu, která jde zkouknout jenom na mobilech, tak dostanete zatočení zdarma.
Upřímně, televizi jsem tam měl jednou, reklama se mi nespustila a od té doby se mi neobjevila. Je pravda, že ta televize se mi objevila na účtu, protože já mám 3 účty, protože jsem to hrál už 3x, takže mám účet na serveru 1, úplně na prvním světě. To je právě tam, kde jsem se dostal nejdál, snad level 130. A pak mám další 2 účty, kde mám level snad 70 a 40, plus minus. Takže to jsou mý jakoby jediný účty a teďka hraju tohle, teďka tady. Ale od dřívějška tam třeba přibyly nové dovednosti, takže dřív jste mohli hrát mága, lučišníka, bojovníka, pak přibyl bojový mák, který na začátku dělá nějaké kouzlo a pak jen mlátí mečem. Pak tam přibyl berserk, za který hrajou téměř všichni, když tady dáme cech, dáme síň slávy, sem dáme 1 a OK, tak nám to tady najde vlastně lidi z protihráče. A když se podíváte, tak luk, to zelené, ono to nejde zoomovat, tak to zelené malinké před jménem znamená luk, tedy to jsou průzkumníci, ta sekerka znamená berserka. Jak vidíte, většina top hráčů jede berserka. On je neskutečně silný, protože on nějak, je tam nějaká asi korelace a v momentu, kdy on se v úvozovkách naštve, tak zautočí 3x, 4x a dělá poměrně velký damage. Se podívám schválně do arény, jestli tady nemáme proti sobě berserka, nemáme tu proti sobě berserka, tak se podíváme ještě naposledy na PvP a tím vlastně ukončím tuhletu hru. A půjdeme třeba tady na tohohle lučišníka, to prohrajem. Lučišník je o trošku silnější než já. No tak tohle je o sakra silnější než já. Lučišníci mají obratnost, takže oni můžou jakoby uhýbat. Co se týká bojovníků, tak ty mají štít, takže můžou jakoby vstřebat ten damage. Mágové nemají nic, ty prostě musí všechno umlátit na sílu. A pak jsou tam vlastně ty 3 povolání, já útočím 2x, ale nedělám takový damage. Pak je tam berserk, který útočí několikrát, je to takový silnější válečník s tím, že tam nemá tu možnost deflektovat útok. Úplně jsem mě rozsekal, nemá šanci deflektovat útok. Ty hraješ taky asasina, tak to jsme se trefili do stejného. A v poslední řadě, koho jsem nezmínil, je berserk, asasin a bojový mák, a to už jsem zmiňoval, ten je víceméně válečník s tím, že na začátku dělá tu ohnivou kouli. A zase nemůže deflektovat. Takže to je asi tak všechno. A my tohle zavřeme a vrhneme se na letadla. V letadlech vám doporučím ještě jednu věc. Já věřím, že jste inteligentnější a lepší než já, protože jak by řekl Yoda, což byla jediná smysluplná fráze ve Hvězdných válkách epizodě 8, a řekl, jak on se jmenoval, Lukeovi Skywalkerovi, Luku, oni přerůst nás musí. Jinými slovy, padavan vás přerůst musí, vy musíte mu dát tolik znalostí, aby on se stal lepším než vy. Pak se ukáže, že jste dobrý učitel, ale já věřím, že už jste mě dávno všichni přerostli, já jsem nikdy nebyl ani učitelem. A o co mi jde? Když tady vlastně posíláte, získáváte odměny a tak dále, tak samozřejmě můžete se můžete zaměřit jenom na přátelé a mít tam třeba 3-4 lidi. Ale pak je to kontraproduktivní. Hele, určitě je inteligentnější, jenom prostě nemáte znalosti. Znalosti nejsou inteligence. Inteligence je o něčem jiném. Inteligence je o tom, jak dokážeš dávat věci do souvislosti, jak dokážeš rychle něco pochopit a jak dokážeš s takovou informací nakládat. To, že někdo má informaci, neznamená, že je chytřejší, když ty tu informaci nemáš. A to, že někdo těch informací má víc, tak to zase neznamená, že je chytřejší, ale jenom, že má lepší paměť. Takže ono, jsou lidi, kteří jsou prostě neskuteční rebelové a škodiči a šikanátoři a kdo ví co všechno, ale pak jdou třeba si udělat IQ test a ukáže, nebo jim udělají IQ test a ukáže se, že mají třeba 170-180 bodů. Prostě jenom kašlou na to, co mají a využívají prostě jinak své schopnosti. No ale vraťme se k tomuhle, takže můžete tu mít třeba, já tady mám Kusíka, Karixa, Oxinku, Kotaluse, ani nevím, kde je Kotalus, a tak dále.
A já tady mám pár lidí. Ale kdybych chtěl, tak vy jich tady můžete mít až 50. A teďka, kde brát lidi, že byste posílali pozvánky po každém souboji, když se vám někdo líbí, to je taky blbý, ale vy můžete kliknout tady na New. A tady vidíte všechny hráče, kteří se přidali v poslední době. Není jich tolik, ale pokud vám můžu doporučit, když tam je tenhle ten orel, tak ten hráč není úplně 100% aktivní, nehraje si s tím účtem, nebere to tak vážně. Ale pokud narazíte, já jsem si samozřejmě přidal všechny Čechy, nebo zkusil jsem jim poslat pozvánku, ale pokud narazíte na někoho, kdo má, já teďka hledám, má třeba tenhle ten značek, má, já vím, že tam bylo tak, jak to, že tady nejsou? Jo, protože jsem jim poslal pozvánku. Má tam takový ten zlatý značek, třeba když tady se podíváte u mě, tak já mám takový ten zlatý značek, mám tam takovou tu korunku. Tak když se zaměříte na lidi, kteří mají zlatý značek, tak to jsou opravdu aktivní hráči, nebo aktivní, minimálně byli aktivní a hrají to ve větším. A ve větší míře. A tím pádem by vám mohli pravidelně posílat bonusy. Pokud vám budou pravidelně dostávat posílat bonusy, budete mít víc odměn. A vy můžete ty bedínky protočit jednou už snad všechny za celý den. Takže ve výsledku vy každý den můžete zadarmo dostat 5 goldů. Což za 30 dnů dělá 150 goldů a to už je docela hezký, za to máte skin. Plus to, co si za to samozřejmě můžete vytočit v kole štěstí. Nebo kde dostanete jinde odměnu. Já hraju hodně za Brity, co koukám. A hodně té šestku, pěkně já. A za té sedmičku jen 6. Jo. Tak, tady Kusík nám napovídá. Máme v klanu bednu. Ano, je to tak. V klaně máme bednu. Já už ji tam nemám. Já už jsem si ji otevřel. Doporučuji všem otevřít. Je to zde. Kliknete na bedinku. Mně se včera nedařilo otevřít. Dneska už mi šla otevřít. Včera jsem spekuloval, jestli to není tím, že ta bedna musí být... Nevím. Musí dokončit se týden, abyš se na ní dal kliknout. Není to tak. Opravdu je otevřít. Takže doporučuju. Tak, tady vidíme pak, jak jsme šikovní. Jsme samozřejmě všichni šikovní. Ano, Blast sice teďka nehrál, ale je šikovný, protože hrál dřív. Taky tady vidíme, že má nějaký total AP a předtím udělal taky další AP, ale neměl tolik příležitostí hrát. Byl taky trošku zhalkovatělej. Takže nás opustil a proto se mu asi vymazal veškerý progres, tedy veškerý total AP. Jak vidíme, Oxinka tady do toho neskutečně zažraná, ta tady lítá jako jas. Má pěkné KDčko, průměrně 2 letadla sestřelený, průměrně 1 asist. Vyhrála 60% všech bitev, takže to je docela borec, holka. A ta teďka nám táhne tu alianci, protože nebýt ní, tak tu bedinku nemáme. Takže takhle bych to jakoby uzavřel a jdeme lítat. Já jsem získal nové letadlo, takže já nejdřív ukážu svoji novou T7, ona není nová, já už ji mám několik dní. A to je tato, je to vlastně Typhoon verze 2, ne MK1B. Já jsem se na ní strašně těšil, čekal jsem, jak bude úžasný, jak bude rychlej, jak bude silný. Protože má 4 kanóny, nemá jakoby kulomety, ale kanóny, opravdu kanóny. Tak omlouvám se, nějak moc zívám, zkusím se napít. Dobrá voda. Ale není to dobrá voda jako že chutná. Tu neděláme reklamu. Přípravku ještě, který tady ani nemám. Tak, jdeme do boje. Já jsem se těšil na tu T7, jak bude silná. Ona relativně silná je, problém u ní je, že má málo nábojů a že musí vyplýtvat téměř celý zásobník, aby někoho sestřelila. Což z ní dělá ne zrovna efektivní letadlo, vzhledem tomu, že z T6 jsem dokázal na jeden zásobník zlikvidovat až 3 letadla. Jak vidíte, trošku jsem si ji nabarvil na červenou, mě se líbil spíš ten modrý skin, ale problém u toho byl, že modrý skin stál 400 goldů a to opravdu odmítám dát. Tady už... A jdeme na něj.
Ale bylo by dobré, kdybych tě zasahoval. Tak, vidíte, téměř mi nic nezbylo a musím prostě přebíjet. Takže ano, to letadlo je silné, ale to, že musíte pravidelně přebíjet, je otravné. Ježiš, ale nad sebou jednoho. Tak, musíme opravit vrtulku. Tak, potřebuji se rychle otočit. Tady vidím dvě letadla, tak budu doufat, že blízkosti není další a tady zkusím zachránit kamaráda. Teda on to není kamarád, ale víte, co chci říct? Tak lehni, lehni. Krucinál, přehřálo se mi to. Opravíme. On krvácí, takže teoreticky a perfektně to jsme doufali v tohle. Krucinál, on do mě narazil. To je zmetek. Zkusíme zabrzdit. Tím by se mohl dostat před nás. Kašlu na to, já vám ho vyžeru. Já jsem vám ho nechat, ale ne. Já vám ho nechám. Ne. Hui. A ano, toho jsem udělal schválně. Protože očekávám, že to stejně dlouho už nevydržím, takže... Mí tyhle ty bombardéry mají jednu nevýhodu. V čelně, jedna na, když poletíte proti sobě, tak samozřejmě nemáte proti němu šanci, on vás rozseká, má většinou neskutečnou palebnou sílu. Ale jejich výhoda je v tom, teda nevýhoda je v tom, že mají velmi špatnou pohyblivost. Takže to můžete velmi hezky využít, protože on se vám nestihne vymanévrovat. Tak já zkusím podletět ho. Oléčit se. Tak zatím se nám daří, což je perfektní. Ale já mám rozbitý ocásek a nechceme letadlo pořádně zatáčet. Zkusíme zbrzdit ho prudce. Jajajajajaj. Jak můžeš střílet takhle ze šikma? Tak, můžeme opravit ocásek, super. A jdeme tady potom. Krucina. Tak dělej, nabít to už. Tak, perfektní, přebijem rovnou. Myslím, že mezi těma komínama proletím, ale to letadlo nemá takovou manevrovací schopnost. Krucinál! Tady je ten jeden z těch, o kterých jsem mluvil. Tak opravíme. Jeden z těch bomb... Ne, to nebyl bombarder. Okay. Tak to byl asi jen naštvaný hráč. Tak, já se vyléčím. Můžu se z prudka dostat nahoru. Takže zkusíme takhle přímej vzlet a la blast. To je blastová strategie, teda budeme tomu říkat blastův manévr. Takže blastův manévr teďka vyzkoušíme. Už se dostaneme do bezpečí a můžeme na ně udělat střemhlavý útok. Což by nám mělo dát nějakou výhodu. Krucinál, tady jsou tři osamocený letadla. Když se na mě zacílej. Jaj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 
Nechceme tohle. Já chci friendly fire, aby tady byl v té hře. Hele, nechci tě sestřelit. Nechtěl jsem tě sestřelit. Chtěl jsem tvýho kamaráda, ale nedáváš mi naději. Nedáváš mi šanci. Dělej, přebíj. Jdi na sestřelej. Dělej. Nelítej nahoru a dolů. Tak, yes. Yes, perfektní. Neumřel jsem. Ano, je, ale kolikrát, když právě děláš několik těch útoků, tak je pro tebe problém se dostat pak rychle nahoru, vzhledem tomu, že oni začínají v nějakých těch 500 metrech a ty si pod nima, tak většinou snažit se vylítnout znamená nechat si rozstříhat kokpit. Tohle zrovna nedemonstrovalo to, co jsem říkal, tedy že to letadlo je na prd. Tady se nám docela dařilo, ale já si spíš myslím, že jsme měli velmi slabý soupeře, ve smyslu ne špatných letadel, ale slabých jakoby schopnostma slabších. Protože tohle letadlo, co se týká třeba obratnosti, je trošku krkolomnější. 7 sestřelů, ani jednou mě nesundali. Nádhera, krásná hra, krásná hra. Škoda, že jsem to nenatáčel. Tak,
Kým jsem vám ukázal tohle letadlo? Určitě můžeme dát tým, jenom ještě chci Oxy ukázat jedno letadlo. A protože jsem začal hrát s touhleté sedmičkou, tak se ukázalo, že mi úplně ve všem 100% nevyhovuje. Tady za chvíli bude rvačka a jestli slyšíte v pozadí nějaký divný švitoření a pískání, tak my máme pískací hračku takovou, že když se jí kočka dotkne, tak začne vydávat zvuky. Takže já teďka jsem to přes sluchátka na chvilku zaslech, tak jenom dávám na vědomí. A my máme ještě jedno letadlo, nebo já mám ještě jedno nové letadlo a to je Spitfire. Protože tenhle ten Typhoon mi nepřišel tak úplně obratný, tak jsem se rozhodl, že si udělám Spitfire. Už jsem víceméně na něj měl i zkušenosti všechno. Stálo mě všechny peníze, takže už nemám nic. Za mě nejvíc peněz a nejvíc RPček se dostává v soubojích všichni proti všem kusíku. Tam jsem kolikrát dostával 20-30 tisíc. Jako když budeš první, druhej, tak budeš mít neskutečně velký jakoby bonusy. Ale samozřejmě, když budeš poslední, tak budeš třeba minus 2000, jako tam je to trošku babank. Ale pokud s tím letadlem, se kterým lítáš, umíš, tak ti to dá rozhodně velkou výhodu. Spitfire má obrovskou výhodu v tom, že má o velikou manévrovatelnost. Ale bohužel má kulomety. Což znamená pro nás jen to, že se musíme dostat na nějakých 300 metrů, aby jsme vůbec mohli střílet. No, 400. Tak, udělali jsme first blood. Jsem měl přebíjet. Nevadí. Ne, jestli tohle je rozumný, takhle se za něm otáčet. Já za chvíli ztratím rychlost. To letadlo mě neposlouchá, to druhý, co jde po mně, to mě Hele, najdi si jiný cíl, najdi si jiný kamarády. Jo, mně vůbec nefungují křídla. Vůbec mi letadlo nechce fungovat. Tak, zkusíme to. Sorry, že jsem tě vyžral. To je ten, co mě chtěl zabít, tak jdem po něm. Pěkně, ze zdola. Rakety. Tak to ne, to ne. Půjdem po tom kámošovi. Když vidím, že někdo střílí rakety, tak to je většinou můj první cíl, po kterém jdu. Protože zvlášť když víte, že má ty rakety, tak se proti němu můžete nějak připravit. Tak. Pojď kokpit. To bylo zero. Viděli jste, jak bylo uzonký. To je neskutečně pohyblivý letadlo, to je potvora. Co děláš za manévry, ježiš, stejně ti to nepomůže. Já potřebuji vypnout tohleto. Tak tohle bylo dobrý. Tohle bylo hezký, jak jsem omylem sestřelil jiný letadlo. Uděláme manévr dolů, tím zničíme vrtuly. Tak jo, tak uděláme manévr nahoru. Většinou, když uděláte ve velmi krátkém čase dva manévry, tak dáte strašně na prdel vrtuly. Ale fakt neskutečně. A už jsem nestihl opravit, škoda. Hele, já třeba se Silverem občas mám problémy, Blaste. Se Silverem mám problémy, ale co se týká expů, tak expů letadla, ne RPčka, ale přímo vyexpit letadlo mi dělá občas problém. A dobrý, vyhráli jsme. A já jsem, nejlepší, ale jenom o trošku. To bude určitě vozen ukradený kill. Sadím se, že to bude tím killem, jak se mohu ukrat. Já bych chtěl, aby byl rychlejší. Myslím, že to možná i v nastavení je. A kolik jsme přišli o 5000, takže krásných 10 000 jsme dostali. Level 6, perfektní. Oh,
Phoenix! Nová medaile, tu jsem ještě neměl. Hezký. Já jsem sundal 5, jednou jsem umřel. Jasný. A VV 1120019, ten taky ještě neumřel. Hezký. Jo, pěkně bláste, no tak to se ti pak snadno to. Já vymývám tolik jenom díky tomu. Díky premium účtu, jinak já bych měl většinou v průměru těch 10-15. OK, kusíku, jdu se podívat. Demo nahraješ? Jo, tu sekru mám taky, tam to jsem měl taky. Hezký. Trošku se to leskne, tak nevidím tvůj level. Jinak, kusíku, nemusíš hrát ani v prohlížeči, ale takový tip, určitě máš Steam, tak mrkni na Steam na hru Shakes and Fidget, je to zdarma, teda Shakes and Fidget Remaster. Jo, ty tam máš tu reklamu, ale mně bylo řečeno, že to na počítači nefunguje, ale je možný, že v prohlížeči by to fungovat mohlo. Fungovalo ti to? Když tak pak dej vědět, jestli ti to fungovalo. To by mě docela zajímalo, jestli to funguje v tom prohlížeči. A jinak na mnohem jakoby přehlednější pak je ta verze, která je... Ne, škoda. Pak je podobný... Ne, nefungovalo, jasný. Jinak pak samozřejmě můžeš hrát na tom Steamu. Je to takový přehlednější, lépe se s tím pracuje, nemusíš chodit do prohlížeče, takže ti to nežere tolik virtuální paměti v počítači, takže ramky jsou jakoby v tomhletom méně zatížené a je to takové pro mě příjemnější, teda upřímně řečeno. Tak, vrátíme se k letadlům a já se tady překliknu na stream, takže schovím, co tady se píše. Ale je to jen tip, jako to neříkám, jako udělej to rozhodně ne, ale jako tip, kdyby jsi to chtěl zkusit. Myslím, že tam je i právě v té remaster verzi je hezčí grafika. Někdo říká, že se mu to nelíbí, ale ty si pak můžeš sám vybrat, jestli chceš tu hezčí nebo ošklivější, nebo jakoby tu starou, nebo tu novou, to je něco jako WoW, kdy to chceš hrát s grafikou klasiku, anebo s tou novou. Teda World of Warcraft, abych byl přesnější. Tak, podíváme se na Quick. Dáme Team. A podíváme se nejdřív ve dvou, kdo tady všechno je. Je tu Oxinka, Kusík, Kary. Vy jste tady skoro všichni. Takže můžeme dát ve čtyřech a můžeme dát ve dvou, co chcete. Já nejdřív bych dal asi ve dvou, dokud nebudu mít jistotu, kolik vás tu je. Zadám zatím tyhle dva. Oxinka chce T3, OK. Máme tady nějakou T3. Mám tady zlatou T3 a americkou P30 Česku, tak možná. A Kusinka si dává tohle, tak OK, děkuji. OK, tak si zdal zase T3, dobře, tak nic, tak necháme tohle. Uiii. A Oxinka si dala i medaily, pěkně, pěkná medaile. Nějaký hloub s bombou, ne? No, moc malinký. Kusíku, teďka zkusím jenom s Oxinkou ve dvou a pak tam dáme množstevní. Že to dáme ve čtyřech, protože tam je problém v tom, že opravdu musí být všichni čtyři aktivní a tím, že já mám v podstatě jenom čtyři z vás, tak je to o tom, kdo je a není. Takže teďka uděláme takový zkus ve dvou a pak pojedu ve čtyřech, pokud bychom všichni čtyři nebyli, tak bychom museli zase hrát na střídačku. Krucinál, do tohle nemám letadlo. Já si teďka s váma lehnu, takže možná uslyšíte šustění a takovéhle věci. Šustění ve smyslu, jakože bude šumit mikrofon. Nebo zašustí. Kvůli sluchátku. Tak, podíváme se na baterku 74, vypnu nabíječku, ať se mi nezahřívá mobil. A jdeme nahoru. Tak, já zase použiju svoji starou dobrou strategii. Nestřílej. Tak, jsme v 700 metrech. To jsem ještě snadno sestřelitelný, takže
Dokud nejsme aspoň ve 12 stech, tak to už mají pak soupeři opravdu problém mě dohnat, pokud se nerozhodnou jakoby letět do té výšky. Dobrý, Adamkos byl sestřelen. Tak. A jdeme na věc, schodíme bombu. Nevím, jak to jde Oxínce, já už vidím Oxínku dělá taky nálet. Ta útočí ze spoda, já ze zhora, takže my jim to dáme teda pěkně spapat. Kruci, no. Myslím, že to půjde vedle. Ale dobrý, trefil jsem se. Ale tajný damage, škoda. Tak popletíme ještě kousek, už by to mělo být za půlkou, takže se otočíme. Uí. A zase moje strategie ale lžatý osmičky. Ty kráso, ty nám dali teda neskutečnou jahu. Jak to udělali? Nám téměř tyka rozsekali loď. Jak viděli jste to? Jedinou ranou nějakých 1500. A přitom, když jsem se tam koukal, tak tam nebylo jediný letadlo. Co to bylo? Jaký cheater. Nebo jestli udělali nějaký nálet? Jako ve smyslu sebevražedného náletu? Tak, zaměřuj. Teďka tam letí 2 až 3 letadla, takže my musíme teďka to velmi rychle sestřelit. Nebo sestřelit, potopit. Loď asi jen tak nesestřelíme z oblohy. To by musela být nějaká vzducholoď. O, pěkně, takže to bylo hezký. Lovac. Tak poděkujeme Lovacovi. Děkujeme Lovaci. Já už vím, tohleto, já furt jsem přemýšlel, proč mám tak nízký KDčko, a to je kvůli lodím, protože já v lodích nesestřeluju letadla. Takže ty mi pak ničej průměr, to bude ono, protože já u lodí opravdu se čistě soustředím jenom na potápění. A to je pak znát. Hledal, že bych si řekl, že sestřelím 2 letadla nebo 3 a pak teprve půjdu na lodě. No, tak dáme quit. No dneska, teda teďka tentokrát se nějak nepotápila, to je pravda. Ty jsi většinou na tohle byla neskutečný guru. Tak já jsem tady 6. se podívám. Jo, ještě kousek a budu 5. Možná i, no 4. asi ne. Tak. Dáme quick. Dáme team, dáme 4. OK. Podíváme se a půjdeme do skvadry. Karixo, Oxy, Kusík. Stejně, já jsem myslel, že ve skvadrině nás bude víc, jo, škoda. Takže, Oxinka se nám připojila. Vidíme, jestli se nám připojí další. Jinak, když lítáte podle mě za nějaký národ hodně, tak pak dostanete nějakou medaili v rámci toho národa. Protože já jsem dostal vlastně tuhletu korunku a řekl bych, že to je narážka na Brity. Jinak taky máte z denních misí, máte taky z denních misí často jeden den VIP? Nebo se to stává hlavně jenom mě teďka? Co dáme za téhle? Uvidíme. Klidně můžeme dát 4. Hele, jestli chceš, jo, klidně dáme 4. Tak jediný dyka, na koho se čeká, je kusíko, kusadlo. Náš generál Kusadlo. Oxy, ty jedeš jenom Rusy a teďka jsi přidala Němce, anebo to nějak kombinuješ? Jinak tohleto není VIP letadlo, ale to všichni určitě víte, když vyzkoumáte veškeré technologie u toho letadla, tak se vám jakoby ozlatí.
Takže pak veškeré RP, a nejen, že uděláte všechny vylepšení, ale uděláte všechny letadla, na který může evolvnout. V ten moment se vám ozletí a v ten moment veškerý jakoby RP, který s ním nahrajete, jdou do free RPček. Což je hezké. Kusík se nám nějak nehlásí, asi budeme muset hrát ve dvou. Ale tady máme ještě Zara, tak zkusíme pozvat Zara. Zkusíme ještě jednou Kusíka. Hele, car se k nám přidal, ale on má vysoký T, takže já zkusím dát taky vysoký T. Jo, dobrý, on to snížil, dobrý. Oxy, T3, prosím. Oxy, T3. Děkuji. Jsem nečekal, že on nám to vezme. Je, to je pěkný letadlo. Pra hezky. Nějaký prémiový, protože nemám za sebou vlaječku. Hezký, hezký. Kusík nám nejde, ale tak máme náhradu za Kusíka. Máme tu Cara, což nejmenoval se Car náhodou ta nejsilnější atomová bomba všech dob? Která když explodovala, kterou když měli testovat, tak myslím, že kdo to byl tehdy za prezidenta v Rusku? Gorbačov? Ne. Teď si nespomenu. Stalin? Ne. Stalin možná. Stalin? Tak on rozhodnul, že test nebude s plnou sílou bomby, takže použili jenom polovinu a exploze byla tak velká, že zničila všechno v oblasti 500 kilometrů a kdybyste měli třeba okna a domy, tak vám je silně naruší. Krucinál, tohle je nedobré, já nemám, mám bomby, dobré. Takže pokud jste měli třeba domy do 1000 kilometrů, tak to bylo jak silné zemětřesení, takže velmi všechny stavby to silně poškodilo. A já tady koukám a vystoupávají takhle víc letadel, tak já jdu po nich. Oni mě nebudou čekat, jak jsem takhle nízko pod nima. Tak pojď k tatínkovi. A myslím, že říkali do 2000 kilometrů nebo do 1500 kilometrů vysklený všechny okna. Takovou sílu měla ta... Tak střílej, nesmí schodit bombu. Tak jednoho bombardéra jsem sundal. Je to na vás to bombardování, já zkusím je tady vyčistit. Ten Aziat mi trošku dělá vrásky na tvářích. Protože se mi furt nechce objevit. Tak zhyň, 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 zhyň. Krucinál se přehřálo. Pojď. Tak. Já jsem mířil špatně. Váš se schazovat ty bomby. Dneska jel podle mě po druhý. Tak teprve, teď se mi ho povedlo sestřelit, ale bohužel tady napáchal dost škod. A beru si ho znova. Vypadá to, že pojede úplně ten samý manévr. Takže poletím podobně jako on. Tak pojď chlape, pojď. Krucinál, mě došly náboje a hlavně rychlost. Já už ho nedoženu, je to, zkuste to vy. Tak. A já jdu bombardovat.
Bohužel toho Aziata jsem nedokázal sestřelit. Škoda. Škoda, škoda. Ježíš, mi se tady honí mimina. Jo, jo. Ono, ten car měl třístupňovou explozi, přesně řečeno. A to je neskutečný. To jakoby, já ani nevím, kolika tunová byla. 500 megatun asi ne. 500 kilotun mi ale přijde málo, ale možná to bylo ten 500 kilotun. A fakt, teďka bych kecal, jakou sílu to mělo. Ale bylo to neskutečně OP bomba. A když byste ji schodili třeba na Paříž nebo na Francii, tak by to téměř zlikvidovalo celou Francii. Jo. Ta bomba byla neskutečně silná. A schválně zmiňuji Francii. Abyste si uvědomili, jak silná a velká exploze by to byla. Vímte si, že z Prahy do Brna je to kolik? 500 kilometrů? Nebo 700? Nebo 1000? 1000 mi přijde moc. Řekl bych těch 500 kilometrů. Teď si vemte, že radius, který zničí všechno v oblasti, byl vzdálen mezi Prahou a Brnem. To je prostě bomba, to je neskutečný. Neskutečně OP. Kary, půjdem, ale teďka jsme rozjeli ty letadla, takže minimálně ještě půl hodinky pojedem letadla. Já sice jsem, ano, včera říkal, že si je dáme, ale dáme identity, ale nemyslel jsem to jako okamžitě a nemyslel jsem to jako celý stream. Ber to tak, že ty jsi pokročilý, jsi v podstatě máš nějaký progres a já víceméně tam nic takového nemám, takže já mám pomalé postavy, nemám tam v podstatě ani dovednostní body rozházený a tak dále, takže pro mě ta hra je, potřebuji hrát trošku na jiný úrovni, než na jaký to hraješ ty, když to řeknu blbě. A neříkám, že mě nebaví, ale nemůžu jí hrát pořád na takový úrovni jako ty, protože já nezvládám úplně hrát proti 120, když to řeknu takhle lidsky. Kusík se nám nějak nechce připojit, takže asi to změníme na 2v versus, nebo prostě týmy po dvou. Takže kary určitě dáme, ale mě vadí, jak já. Určitě dáme kary, určitě se na to chci podívat, určitě si chci zahrát, jako baví mě, ale nejsem do toho tak zapálený, abych jí hrál celý den a rozhodně nemám skill, abych jí dokázal hrát a nedejč kliknul bych jí po půl dnu. Takže asi takhle bych to zmínil. A vypadá to, že opravdu nám nepřijde kusík, možná má oběd. Ono je taková doba obědu, takže dáme tým, dáme dva a kdo dřív klikne, ten dřív hraje. Oxy, Oxy, jaký máš nejsilnější T4? Oxy mi zmizla, Oxy! Tak, kusík se nám úplně odhlásil. Co to bylo? Jinak, co se týká toho programu, tak viděl jsem něco podobného. Já jsem měl dokonce program, nebo ne, nebyl to ani program, byla to v prohlížeči, apka, nějaká flashovka, a tam jste mohli nasimulovat pád asteroidu a mohli jste si nasimulovat sklon, jakým narazí, kam dopadne, jaký bude mít jádro, jestli kovové, kamenné a nebo ledové, a rovnou vám to i a jakou bude mít velikost. A podle toho vám vypočítalo, kolik v oblasti zničí a tak dále. Fakt bomba aplikace, nebo aplikace, vlastně prohlížečová aplikace, když to takhle řeknu. A tam já jsem kolikrát zničil Prahu, jenom abych si tak zablbnul. A tam strašně důležitý byl třeba ten sklon, pod jakým úhlem ten asteroid dopadá. Protože většina lidí si myslí, že když dopadá asteroid, tak dopadá kolmo, ale pravda to není. On dopadá pod nějakým úhlem, řekněme 40-60 stupňů.
A je to opravdu porůzný, záleží pod jakým úhlem letí do té atmosféry, ale není to nikdy kolmý, takže a tam otrefit ten úhel, to je jako když chcete si nasimulovat třeba něco, co letí poblíž země, tak to už je opravdu vyšší dívčí. Škoda, že nejde změnit ta duha za křídly. Já vím, že ta duha je pro VIP nebo VIP, no pro ty, co mají VIP účet, ale prostě trošku mě rozčiluje, bral bych, kdyby tam bylo něco jiného. Raketák. Tyjo, tam je to samý raketák. OMG. Tam potřebuji vypnout. Sundal jsem ho? Ne, škoda. Já jsem pak musel dát tak blbej úhel. Tyjo, mně to nejde teďka. Tak. A zase po mně. Najdi si sobě rovněj cíl. Kruci, já tady nemám hasící přístroj. Hořím. Kamikaze, je, já ho minul. To je nepříjemný, když víte, že nemůžete s tím nic dělat. Já nouzově přistanu, o, dobře, tak ne. V hurikánu. Nějakým prototypu, to je placený letadlo, ten Hurricane. Už zase? Už mě zase zapal? Dík mě sotva... No mě třema nábojema zapálo, to si z mě děláte srandu. Jsem tady neudělal vůbec nic, jajajajajaj. To bylo tristní. Kolik mě to stálo? Ale dobrý, ještě jsme na tom vydělali. Tak. Tak. Dáme si možná nic, protože jdu do play a podívám se, co můžu vylepšit. Můžu vylepšit svého oblíbeného Spitfirea? Můžu. Co? Omanévravatelnost 94, to bude síla. Jen tak dál. A motor, ten taky nemám. Taky chci. Perfektní. Z mého Spitfirea nakonec bude zabiják. A podívám se, jestli tady můžeme udělat vylepšení. Můžem, perfektní. A to asi budu šetřit dlouho. Tak. Kdo si dá se mnou T4? Oxy? Přišli jsme o Kariho? Co hej? To pak vlastně. Jo, to bylo na mě s tou aplikací, jo. Já jsem myslel, že to bylo na Oxinku. Hele, jmenovalo se to, myslím, že Meteor Impact od NASA nebo od někoho takového, nebo to bylo od MIT. Bylo to z nějaké univerzity? Bene? Bene, co pak je?
Meňku. No jo, pojď sem. Honem. Meňku. No mňau, pojď sem. Pojď sem, Bene. Na něco jsi mi ptal a já nějak teďka nevím. Jo, na to... Ne, neviděl jsem. Neviděl jsem to porovnání Fatmana, Cara a Yellowstone s Yellowstonem. Tak pojď. Honem. No pojď sem. Nebo můžete něco říct Benkovi, ať mu není tak smutno. Tak pojď, hop. Čepak bombíku, nozíkovna holka. Tak, Oxinka se nám nechce nějak připojit do hry, asi hraje. Jo, jasný, já jsem si to myslel. Jo, Fatman byl úplně nic, když to byla jedna z prvních bomb, Fatman. Car to je nejničivější zbraň, ale taky bylo několikrát řečeno, že Fatman není ani dobrá bomba pro válku. To je spíš taková ta poslední destrukce. Hele, vy jste mi zničili, hele, my asi tu válku prohrajem, tak tady máte a je po vás. Opravdu, jako car to byl zbraň posledního soudu. Třeba když se podíváš na Terminátora, nevím, jestli to byla trojka, tak i ta bomba, co tam bouchla, tak ten výbuch neodpovídal explozi Cara. To byla prostě nějaká konvenční menší bomba. Takže je to tak? Tak, je, ne, tohle jsem chtěl. No, teďka koukám jenom na internet, takže tady mám, tady je takyž aplikace, na kde si můžete porovnat výbuchy atomových bomb a je to tady třeba znázorněný přímo na Prahu, kdyby to tu bouchlo, tak třeba tady je Little Boy, což spadlo na Hirošimu, který měl sílu 15 kiloton, pak je tu Fat Man, který vlastně dopadl na Nagasaki, 20 kiloton, Severní Korea, otestovaná jejich atomovka byla 0,5 kilotuny, takže opravdu to by nezničilo snad ani Václavák. B-83 1200 kilotun. Tak, jdeme hrát, pak vám řeknu víc. R-12. Ježišmarja. Já teďka koukám na, co to bouchlo. Oxidy si vypálila rakety. Trošku asi brzo. Tady nálet ze zhora, tenhle půjde po mně, takže... Krucina, jak se opovažuješ? Jo, tohle udělal špatně, tenhle manévr, no, udělal ho dobře. Ne, udělal ho špatně. To. Ty mě chceš sestřelit. Tak já ti dám svůj kill zadarmo. Pak tu máme sovětská bomba, která se jmenovala R-12. A pak tu máme Car, což je šestá bomba. A tam měla sílu 100 000 kilotun. Což by mělo být 100 megatun? 100 megatun? To je docela slabý. Jako samozřejmě, že není. Já to teďka porovnávám s tím. S Hvězdnou bránou, kde měli snad milion megatun nebo něco takového tu bombu, která byla obohacená tou na kadrý.
Nech mě. Ty, ani jsem se ho skoro nedot, tak to bylo dobrý. Tak. Kde máme toho šikanátora? Já vidím 3 letadla, ale měl bych vidět 4. Já už vidím 4. A mám assist Oxy. Nechceš umřít? Vím, že to je blbý takhle říkat nahlas, ale mi to pomohlo. Nech mě. Tak. Kruci, já mám všechno zničený na tom letadle. Za jak dlouho budu mít opravnou sadu? Za 15 sekund, tak to letím pryč. Tak to neletím už nikam. Já myslel, že to je top 10 a když jsem viděl Cara na 6. místě, tak si říkám, bude ještě něco silnějšího. No není. To je jako vím, že není, ale jako překvapilo mě, že tady to má jako 6. Že to se řadilo obráceně. Ježišmarja, musíte tady střílet rakety. Jej klid. Je, zase mi ho někdo vyžral. No, car třeba kdyby bouchnul v Praze, tak zničí všechno ve středočeském kraji. No, prostě zničí všechno. To bude asi jednodušší takhle říct. Nebo takhle, když exploduje car, který bouchnul, kdo oni ho odpálili? Ne v Tunguskce? Tak nevím, kde ho odpálili, tak on měl jenom poloviční sílu, takže ten, když bouchne, tak zničí jenom středočeský kraj, částečně Ústecký a přilehlé kraje okolo. Třeba České Budějovice budou netknutý, tam možná radiace. Pokud by ale bouchnul car v Praze, o té maximální síle, tak krom toho, že to zničí veškerou hornatost v České republice a udělá to takovou hezkou plochu, tak to zničí všechno. Mladou Boleslav, co je tohle, Kutnou Horu, České Budějovice, prostě všechno. Pardubice lehnou, co je tohle, nějaký Brod. To je Liberec? Ne, ne, Třinec, ten možná přežije, pokud k němu nedojde radiace. Takže jako bude to docela sranda. Tak, jáme se na skore. Je, promiň, Oxy. 25 bodů, promiň. OK, Kary, já tam pak přijdu. Ty vado, o 25 bodů. Tak to je taky dobrý. Co to hraju za hru, kde se mi stalo něco podobného? Možná to byly ty letadla, ale... Ne, to bylo ještě něco jiného. Jo, možná to bylo dinosauři. Ty draci, co hraju ještě na mobilu? Tak tam taky jsem jakoby bojoval všechno a udělal jsem o nějakých 15 mín damage než náš hráč, takže jsem byl v poli 5, on byl 4 a on měl výrazně větší odměny. Ne, já byl 4, on byl 3. A jenom kvůli třeba 15 bodíkům a to máte úplně vztek, říkáte, to není fér. 15 bodů, 15 bodů, hrůza. Jehle, netopíři, ty jsou obrovský. Kam letíte? Kde máte Batmana? Ukažte Batmanovskou jeskyni. Asi bych měl začít hrát. Tak. Tady ten se mi líbí. Protože je nejblíž. Kruci mám, má rakety. Ale dobrý, teď tě vyplejtvo. Si volím tuhletu dodávku.
Nech mě, říkám, nech mě. Stejně to neumíš. Tak, dělej ten manévr. Mám asist? Za co? Vždyť jsem se nikoho nedot. Nech oxíka. Řekl jsem, nech oxíka. Umíš hrát bez raket, amatére? Strašný děti. Hrozné. Tak, sundáme tady asasina. Teda Alessandra. No to je stejný. No tak, už... Mohl by být do střelu? Nemoh. Tak budu hlídat vršek. Uiii. Stejně půjdou po mě, protože mě viděj. Tak, jdem klesat. Jo, to je z Adamaty a to letadlo, ne? Já mám asist za to, že jsem mu téměř zničil. No, ty krása, kdo by to vyžral? Já do něj vyprázdním tolik kovu z něj odlítlo a mám jen asist a ještě to jsem jen všichni flákl. Vsteky. Jak by dělal Pokémon, který se jmenuje Vsteklimen. Vsteky. Takový, nevím, jestli znáte Pokémony, ale jak dělá Pikachu? Pika, že jo? Jak dělá Charmander? Charmander. Jak dělá Squirtle? Squirtle. A jak dělá Mewtwo? Ahoj. Já jen takový úplně blbej vtip, ale... A tentokrát jsem tvoje zhouba. Tentokrát mi neutečeš. Kletoxy. A náš MVP Shadowship. Ten Spitfire má něco do sebe. Mně se strašně líbí ta jeho manévrovatelnost a 94, to je prostě nádhera. Jako on má základ, myslím, že 84 nebo 88, něco takového. Ale jak ho začnete vylepšovat, tak okamžitě jde o nějakých 10-15 bodů nahoru. Což je prostě bomba. Dobrý, máme level 7 a podíváme se na skore. Sundal jsem 3 a 3 asisty. Oxinka 2 a 1 asist a tak dále. Payload měl 2 a 1 asist. Huh. Vůbec v pohodě kusíku, nic nejde. Stane se, jdu Fortnite. Kari, tak hodně štěstí, jak se ti daří. Já když jsem hrál naposled Fortnite, tak jsem se tak neskutečně na zadek. Na prkénko, na zadku. To bylo až bolestné, to bylo až ostudné. A můj největší úspěch ve Fortniteu byl 25. 23. místo, něco takového. To jenom proto, že jsem se krčil v jedné místnosti a klepal, dokud někdo neotevřel dveře a nerosekal mě. Ne, tak jako taky jsem vystřelil, myslím, že se mi povedlo dokonce ho zranit, ale jako... Jsem zkoušel strakovou hru, musíte bojovat, musíte jít dopředu, abyste něco uhráli. Ne, to mi nefunguje. Tak já si tady takým shakesovi nakliknu souboj, než se nám to načte. Ježiš, nemluv mi tu, chlape. Omlouvám se. No, právě třeba, co je krásného na Shakesově, je, že ta hra je nejen komplet v češtině, ale je česky nadabovaná. Takže vy tam máte i hlášky a poměrně známí dabéři, které znáte třeba z filmu a podobně.
Takže je to úplně super to pak poslouchat, jak oni mluví. A je to strašná sranda. Jakoby některé ty jejich hlášky jsou docela vtipné a teďka jsou tam třeba i narážky na Barbara Conana, na Terminátora a prostě na různý takovýhle hrdiny a postavy. A je to prostě bomba. Jinak máme tady české trio. Teďka bojující. A já nemám zrovna letadlo dobré na tenhle boj, takže já tady jdu po Alexovi, který se bude chtít schovat za hory. Za hory, doly, jeho zlaté parohy. Aleky, Aleky. Nechceš nám vykrvácet? Ty, on to doletí. Ten je nekňuba. Aleky? Opovaž se schodit tu bombu, Aleky? Ty, co to má za rychlost? Já se k němu nemůžu vůbec dostat. To má nějakou stíhačku, no ne stíhačku, to má nějakou formuli, ne? Nad mojí lodí mě sestřelí nepřátelské letadlo. Perfektní. Já mám mít agilní útočný stíhač a dostanu na zadek. Ty krása. Tak lehni, lehni, lehni a přestaň mi ničit loď. Tak perfektní, jedu po druhém. Tady je. Když jsem mal přehrál jsem motory, teda kulomety. Já fakt mám efektivní střelbu na nějakých... Já mám teďka, vidíte, mám boost a vůbec ho nedoháním. No, teďka jsem ho začal dohánět. Nech tu naši lodičku, nech tu naši lodičku, nech tu naši lodičku. Tak zhyň. Přestaň bombardovat naše lodě. Tak. Já jsem u nepřátelský lodě, jak se mi to povedlo. Pomoc! Hele lidi, nebudete si mě všímat, já si nebudu všímat vás a řekl jsem, že se nebudem všímat se navzájem. Tak. Mám strašně nízkou hladinu na bombardování. Ty kráso, tak tohle bylo chytrý od něj. A to beze srandy. To bylo od něj chytrý, protože jak to do mě našel, tak já jsem nemohl najednou mířit a schodit bombu. Tak, já jsem možná udělat kamikadze útok. Nevadí. Ale dobrý. Bomba spadla, zničila dělostřeleckou baterii, takže můžou oni ničit, což se nám hodí. Všichni jsou vepředu. A, tady za mnou jedno. Nebudeš, nebudeš bombardovat. Kde je? Jo, on je nahoře. Ale už se o něj Oxinka postarala, šikovná Oxinka. To je drtí hlavka. Drtí lepka. Je nepřátelské letadlo, teda loď. Ta loď jí rozsekala, to bylo pěkný. Oxy nad náma tři letadla útočí a snaží se nadletět. Zasáhnul jsem kokpit, ale ne dostatečně, abych ho sundal. Kdy mám asist a ještě by tu měl být jeden, který se snaží protlačit. Přebít. Ty kráso, viděli jste tu těsnotu? Mi úplně odsákalo křidelka. Jak to bylo blízko. K
Kam myslíš, že letíš? Kam myslíš, že letíš? No proto. Musíme je udržovat od naší lodičky. Lopping. Nevidím nepřátelské letadlo. Tak, nic nebude. Tady by někde měl být ještě jeden, který letí proti mně. A konec hry. MVP byl Jarda z PvK, který asi bombardoval jako divý a díky tomu nám zachránil hru. Fast calculated, yes. Jo, mám 4 zásahy do lidí, hezky já, hezky já. A 2 potopený, jo. Fakt jo. 22 tisíc, to je taky pěkný. Level 8. Oxy, pěkný skóre. 6900 je nádhera. Normálně to bývá, že jeden má vysoký skóre a ostatní jsou za ním. Já si zkusím ho pozvat. A nevím, jestli je to pozvat jako kamaráda, jako s kamarádice. Nebo jestli je to pozvat do party. A doufám, že to je jako s kamarádice. Jardu bych chtěl. To je docela fajn člověk a vypadá to, že to i hraje hodně. Tak, ježiš, na tomhle opravdu ležet nechci. Už. Tak, šup. Jako jo, znamená... Jako ano, agilní znamená no armor, ale... Oxy, ty jsi udělala hodně, ty jsi právě udělala hodně. Ono to vypadá, že ne. Ale udělala si právě dost, protože 6900 je neskutečný. Normálně hry končí s tím, že MVP hráč má právě 7000 anebo 6000. Takže jako ty si udělala fakt hodně. Kusík s náma hrát nechce. Kusíka to nebaví. Hraj s ním. Hele, to je jako kdyby to bylo za trest. Ty s ním hraj. Ne ty, ne ty, ne ty. Já s ním nechci hrát. Mě to s ním nebaví. Ne, já s ním nechci hrát. Mě to s ním nebaví. Si mě přihazujete jak horký brambor. To je strašný. Tak jo. Bylo nebylo. V jednom malém království létaly malé vlaštovky, které měly malé vrtulky. Ale mě to baví. Baví tě to přehazování, anebo... To bylo? Jo takhle. Ty se rozhodl, že budeš manévrovat, že neumřeš, že nevykrvácíš a já ti říkám, že vykrvácíš. Jako, já nevím, co čekáš, jako že unikneš? Ne,
Ne, prostě ne. Tady nějaký BCčko šlo po našem Fatmanovi. Ani nápad. Lehni. Tak, tady máme nějakou Anzhalpu. Ani to nedokážu přečíst. Ukaž mi hlavičku, jak ji vyléčím. Tak, hodnej. Kali mi ho vypapal. Spapal mi ho, já si přebiju. Ne, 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 proč jsem si přebíjel? Proč jsem si blbec přebíjel? A to mohl být zadarmo kill. Jaj. Jau, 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 to bolí. Přesně tak, hele, to je fakt vlastně. Kusíko, ty jsi z toho hezky vytančil. Ty můžeš říct, že dáváš přednost ženě, protože je to žena. Takže by jí to mělo lichotit. Oxy, trhej. Jo, ty tam nejsi. Až tam budeš Oxy, tak trhej. Kruci, no, oni jsou tam čtyři a než tam doletím, tak to je v háji. Musíme zachránit Majora, protože po něm jde teďka docela velký počet letadel. Co se snažíš, jako? To jsem tak zounil. Ale on možná umře. Už mi ho zase Kali vyžral. Kali? Tam zase hodinu poletím. Už nemá cenu, já se podívám tady na krajinu. Tady jsou mráčky. Tamhle je Praha, vidíte to esko? Tam bydlím. A Tordos je nejlepší z týmu, který prohrál. OK. Druhý bude určitě Kali nejlepší. U nás bude určitě nejlepší Kali. Protože ten to všem vyžíral. Pak bych typoval Oxinka. Pak možná někdo a pak já. Jsem dal snad ty dva killy, ne? Díváme se. Oxy, jak si opovažuješ být pode mnou? Oxy, teďka ti tady vyskočím, ale není to, že s tou nechci hrát, ale že si chci vylepšit zase letadlo. You friends, yeah, accept, thank you very much. Tady máte taky dárky a krabičku, děkuji za RPčka. Jupi, lepší kulomet o další dva body. Už jsem zase chudej. Ty, jak mám jen 30k, tak to je, já si připadám úplně jak nahej. Takže můžu si dát pancéřování. Ale nemám na něj. Nebo si můžu dát tohle, ale nemám na to. A nebo si můžu dát jenom tohle. Dáme si tohle. Tak. Za chvíli budeme mít Spitfire MK2. Je. To je fakt. Kusinka, teda kusinka, Oxinka je ještě slečna a slečny mají stejně přednost. Počkej, to jsem nechtěl. Tak. Teda, že by si pustil, hele, Jarda, on to přijal, já ho mám v přátelích, je. Yeah. Můžu mi někdy si zahrát s Jardou, je. Yeah. Já se těchhle těch přeřeků prostě už nezbavím. Se podívám, jak to vypadá vlastně s naší skvadrou a Zurou. Jak to vypadá budově, teda moc jsme toho nenahráli. Já mám 10 000 jenom. Oxina má 12. Ty varo holka, já ti neduženu.
Kusík 6, taky pěkný. A potřebujeme další členy, je nás málo. Je nás jen 8. Co má tady vykřičník? Oh, Jarda mi nabídnou přátelství, tak jo, Jardo. Jsme si ho nabídli navzájem, to je hezký. S kým mám hrát? Já nechci hrát s Jardou, Jarda byl dobrý, Jarda mě z to. Já nabízím dvou nejlepším hráčům naší gildy. Našeho klanu. Naší elitní skvadry. Ale no tak přece se nenecháte zahambit takovým staříkem, jako jsem já? Vy jste v nejlepších letech, co jste neviděli... To jste neviděli Enderovou hru? Ender's Game? Nebo nečetli Ender's Game? Si přečtěte, to je kluk, který mu je sotva 15 let a pak velí obrovský armádě. Doslova skutečný armádě velí při útoku na mimozemšťany. Hele, přestaňte si poměřovat pupky a už to někdo přijměte, nebo to vypnu. Lumpové. Holky furt nezlobí. To jenom chtějí, aby si to chlapi mysleli. Aby si jich pak vážili, když nezlobějí skutečně. Nic. Takže, protože nikdo asi hrát nechce, tak holky nemusí poslouchat. Hele, holky to mají udělané tak, že očekávají, že bude poslouchat chlap. Takže jako... Kusíku, si narodil se ve špatné době, doba, kdy... Muži řekli a ženy tak konaly, dávno přešla a i v té době ženy s chlapem trošku nenápadně manipulovaly, takže možná narodit se v jiné zemi, v jiném čase. Tak já dám identity, když nechcete lítat. Jsem stejně slíbil, že si zahrajem. A já si chci zahrát za bose. Protože furt jsem hrál s kým? S Karim? Tak. Myslím, že se to spouští v knihovně, ne? Já si můžu hodit kostkou. Tak jo, hop. Dva, okej, šup. Zase jsem dostal, nevím, co to je, ale ber. Hodit znova. Za chvíli, ještě chvíli, já budu mít vyděláno na to. Na charakter. Si dám trošku na hlas. Co to dělá? Open. Je možná skin jenom. Nebo jen obrázek. Tak. Chlape? To je na koho? Jestli na mě, tak se možná se netrefil. Mě velmi lidi nažívali... Mě... Já budu brečet. Mě lidi velmi často nazývají ženskou. Chováš se jako ženská. Yes. Ne, já chtěl být záporák. Oh, not fair, měl jsem dát no. Mě to baví hrát za záporáky teda. Hele, budeme mít Spider-Waffa. Já když jsem hrál tohle, když jsem tu hru zkoušel v noci, a teďka se tam objevily ty ruce na tom okně vzadu,
který začaly najednou klouzat a vydávat ty zvuky. Ty, já jsem se mám z toho učur. To je fakt strašný. A ano, jsem strašpytl. Proto jsem třeba Annabelle, první film, nikdy nedokoukal. Skončil jsem u asi 12. minuty. Já vím, jak to skončí, vím, co se nám bude dít, ale prostě jsem na to neměl nervy. Tak pojď, holka. A tentokrát budu hrát hodně agresivně, takže všechno, co najdu, rozbiju. To mi zhoršilo kvalitu? Viděl jsem dobře? Do prčic, do prčic, do prčic. Nevíte, proč tam mám tu ikonku toho chlápka a co se stane, když na to kliknu? Co se stane, když kliknu na toho netopíra? A pomoc! Pomoc, nech mě! Já nevidím, musím otočit kameru. Ne, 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 ne. Jsi mi říkal, že jsem v loji. Vám, že jsem aspoň svým parťákům dal dost času. Tak vydejchej se, holka. Krucinál. Tamhle je. Myslíte, že o mě ví? Tady je krabička, třeba tam bude lékárnička. Proč jsou nade mnou brány? Pistola, ty krásu, no tak jo. Neumím s ní, ale mohla by být sranda. Proč jsou nade mnou vrány a neupozorní vrány na to, že tu jsem? Náhodou Oxinka nezlobí? Jako určitě zlobí, ale to zlobí spíš svoje rodiče nebo svoje kamarády, ale nás tady ještě nezlobila. Se jí musím trošku zastat. A má další oběť, to je v háji. Se mi nepovedlo. Nemoc se ho doslova hlídá. Jo, to bylo pěkný. Help me, jo, jasný. Vždycky běžím pomoct. Jsem zraněný, běhám pomalejš, ale úplně celý hříšný, vždycky běžím pomoct. Kikej!
se mi trošku nepovedlo. Jako mně přijde, že těch židlí je tu moc a že by jich tu mělo být možná méně, protože vždycky nikdy se mi nepovedlo utíct tomu člověku zdržení. Možná nám to vyjde. Utíkej, utíkej, holka. Dej mi šanci. Já bych rád pomohl, rád bych někoho oléčil, ale tohle nejde. Já jsem rád, že jsem rád, ale tamhle ta vysílačka je hodně daleko tam jdu. Jasný, zatím Oxy, dobrou chuť. Dobrou chuť, dámy a pánové, pokud právě obědváte. Jen dvě vysílačky. Kovboje dostal, který se mě snažil zachránit. Kovboje, já bych ti rád pomohl, ale ani nevím, kde si já nejspíš bych ani k tobě nedoběhl. Promiň, promiň. Se omlouvám lidem, kteří mě nemůžou slyšet. Škoda, že tady není něco jako možnost odpovědět ve smyslu hele, neskýjám to, nebo jsem zraněný, nebo jsem daleko. Škoda, že tyhle ty odpovědi tam nejsou předefinované. Tak, a teďka musím koukat. Tohle už musím zachránit. Tak, kde ho máš? Tamhle. Tak nic. Klik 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 klik. Tak, ještě kousek a jsem venku. Utíkej. Nech mě. To není možný. Zase klikli. No jo, to už neuteču. Jo takhle, takže já jsem myslel, že... Aha, já jsem si nevšiml, že kolem nich probíhám, díky Blaste. Jsem si všiml až teďka tvý odpovědi, díky. Tak to jsem nevěděl, že... Jako věděl jsem, že když proběhneš kolem ptáku, že na tebe upozorní, ale nevěděl jsem, že pak kolem tebe lítaj. Okay. To jsme zas early quit, no jo, tak když jeden hráč to vypne. Já bych potřeboval prodat mobil.
jsem zkoušel nabídnout svůj mobil za 7 bratránkovi a ten, já nemám peníze, ach jo. Tak si říkám, ach jo, já bych ho chtěl udat. A nikdo ho nechce, nikdo. Tak dáme ještě jednu hru, možná to ukončíme. Dáme Quick, dáme Hunter. Já si můžu tady vybrat jednu z těch vlastností, na mě přijde ten listen nejlepší. Jako nějaká teleportace nebo co to tam je za vlastnosti, může být taky super, ale díky tomu listenu aspoň je slyším, vím kde je hledat. Ale co by se mi líbilo u charakteru tohohle, by bylo, kdyby mohl rychleji smáchat, protože on praští a pak dlouho čeká a pak teprve se rozběhne. Což mi přijde, že ostatní charaktery takhle nemají. Ready. Dvě sestřičky, dva kovbojové, OK, tak tohle asi nedopadne dobře. Mě fakt zajímá, jak se bojuje proti tak rychlým charakterům, jako jsou ty kovbojové, protože ty se nedají dohnat. Aspoň když jsi vždycky za něj hrál Kari, tak v momentu, kdy Kari se rozběh, tak ho nikdo nemohl dohnat. To byl totál masakr. No ale uvidíme. Je tu jen hra. Na lodi. Jsem snad ještě nehrál. Jsem pirát Černovous, se svým zlým žralokem vás jdu lovit. Kdo si jak se dostanu z té lodi? Tady je díra. Tak asi půjdem poslouchat. Tamhle. Kde tu není? Je tu! Krucinál, jak toho? Přestaň trolit. Kam zmizel? Kutíkej za ním. Troll jeden. Tak utíkej. I mezi tím všichni to udělají, že jo? Tak. Ne, ne, vypni to, vypni to. Já nechci poslouchat. Seber ho. Ty vole, seber toho dítě. No. Pardon za slovník, ale tohle mě úplně rozčilovalo. Považ se, považ se. Už? Sijáš srandu ze mě. No tak utíkej. Máchne a čeká. No tak, seber ho. Přestaň. Tak, hodnej.
Ty, mě to nějak laguje. Dva, jo. No tak, hejbej se, hejbej se. Lidi, já na tuhle hru nemám nervy, já si ji brzo rage quitnu. Tam čeká, on schválně provokuje. Jak to, že se najednou uzdravil? Kde je židle, tamhle židle. Tak, lehni. A zůstaň. Já nikoho neslyším? Tak to je hustý. Tam má někoho, vidím. Ahoj. Tak, utíkej. Šup. To by měl být snad jeho konec, pokud se nepletu. Tak. A pustíme uši. Tamhle ho máme. Tak jo. Tady nějaká díra? To, co to je? Mně se normálně zabukoval. Oni utekli? What? Jak mohli utíct lidi? Jak mohli utíct, když mi to tam furt psalo, že ještě zbývají tři vysílačky? A najednou tam možná jsem dělal maximum. Byly tam tři, když jsem zabil toho posledního a najednou utekli? Jako what? Co to kruci bylo? Tak tohle jsem vůbec nepobral. K tomu ten první, co utek, neudělal žádný score. To znamená, že neudělal jedinou vysílačku. A ten, co furt běhal a snažil se zachraňovat, tak ten má 9. To nepobírám tu hru, tohle ne, tu budu reportovat. Ale nevím koho z nich, možná tebe. A ne, kašu na to, ale prostě tohle mi vůbec jakoby celkově smrdilo. To je divný, to mi nesedí, opravdu nesedí. Ale potřeboval bych hráče, který to hraje pravidelně, aby řekl, jestli je to tak nebo ne. Ale jako to vlastně, nejsem tak zkušený, samozřejmě, že ne. Ale když mi to říká tři vysílačky, najednou skočí
a zachrání se, tak je to takový... What? Cože? Proč? No ale dějou se i horší věci. Třeba to tak bylo a třeba jenom neznám ten typ hry. Vše je možné. Tak otevřeme si tady esenci. Tak. Tyjo, to je dlouhý. OK, tak tohle je dobrý. To je vtipný. Tady jsme zatočili. Nahoru, dolů, nahoru, dolů. Jaká lonovka. A, to, jako je to zajímavé udělané tyhle puclíky. Jako minihra. Je víkendový quest, jasný. Battle statistic a logic share, jasný. Tak. A nevím. Čím je, že vás to nebaví. To quitnu. Co tu máme jiného? K letadlu může bych se vrátil. Tam jste si mi přihazovali jak horký brambor. Tak já si dám, Co bychom si dali? Vlastně nic nebaví. To je strašný. Tak. Já to asi ukončím. Dámy pánové, zahráli jsme si autíčka, zahráli jsme si letadla, ukázali jsme si Shakese. Ahoj, Oxy. Teď přijdeš, když jsem se rozhodl, že to ukončím. Holka jedna, nezbedná. Se s náma tady nikdo nebaví, tak jsem to chtěl už ukončit, Oxy. Já vím, ale tak víš co, identity, tam jsem se řekl na mých. Protože mi přijde, že tam asi cheatoval soupeř. Pardon, Warwings, tam jste se mnou nechtěli ani jeden hrát. Shakes vás nebaví a auta vás taky mi přišlo moc nebavili. Takže jako, tak nevím co teď, no. Takže asi tak. My se podíváme na nejhranější hry. CRS. Nic neříká. Dragon Mania. Tam skládáte dráčky dohromady a je to pak větší dráček. Ale tak můžeme dát o off stream něco, když tak Oxy. To zase není takový problém, ale se streamem si dáme pauzu, já se stejně potřebuji naobědvat, já jsem ještě dneska nejet. Hele, úplně v pohodě, Kary. Spíš já jsem to tam málem rage quitnul, protože jako to mi opravdu přišlo divný. Když tak nevím, jestli jsi to sledoval nebo ne, Kary. Když tak pak... ty vlastně nejsi na Discordu, tak mi když tak při dalším streamu, pokud tam budeš, nebo při dalším, prostě někdy až na nějakým bude, tak mi řekni, jestli ten konec byl regulérní a já jsem prostě se splet, nebo jsem něco přehlíd, nebo jestli to opravdu zavánilo nějakým podvodem, protože mi přišlo, že mi to furt píše, ještě tři vysílačky zbývají a najednou zdrhali. Což jako trošku, what? Proč? Jak? Nač? Prostě nějak se mi to nezdálo. Ale říkám, třeba se pletu. Takže, já se s vámi loučím. Oxy, když tak na Discordu si napíšem. Takže, když tak si napíšem Oxy na Discordu, pardon, já jsem se ještě tady začet. Takže, mějte se hezky, děkuju za krásný stream, užili, já jsem si to minimálně užil. Takže budu se s váma těšit zase na další stream. Tentokrát minulý týden jsem říkal, nebo celý týden jsem říkal, hele, teďka nějaký streamy nebudou, bude to chvíli trvat. Tento týden to tak víceméně platit bude. Těch streamů bude opravdu málo, protože já se musím připravit na pár věcí, bude mě opouštět kotě. A ještě něco. Ještě jsou nějaký plány, takže nějak to mám docela zaplněný. Takže uvidíme, jak to bude, ale určitě budu na Discordu a viděl bych to nejdřív stream asi příští pondělí. Uvidíme, jestli v týdnu něco bude na chvilku, na půl hodinky, na hodinku, ale to bude opravdu krátké. Já vím, že to byl útěk po klope, mně spíš šlo o to, že mi to Kary hlásilo chvíli před tím, když jsem ho začal nahánět,
Tak nahoře bylo na mapě napsáno tři vysílačky. Což chápu tak, že ještě musí udělat tři vysílačky, nebo minimálně ještě dvě vysílačky, aby jich bylo pět. A najednou začaly zdrhat. Což jako třeba mají nějakou vlastnost, díky který to jde na míň vysílaček. Ale já poslední hry, co jsem hrál, tak vždycky byly na pět vysílaček. Tak nějak jsem tohle nějak nepobral, když mě to upozorňovalo na něco jiného. Ale říkám, co já vím. Třeba jsem opravdu úplně taková lama, že jsem to nepoznal. Takže ještě jednou se s váma všema léčím. Loučím, mějte se krásně, děkuji, že jste tady se mnou byli v tak hojném počtu a někdy zase na viděnou. Čau. Počkej, ono se to vypíná takhle. Takže ještě jednou, mějte se.